Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Flight Simulatoru. A dneska poletíme z Bratislavy do Antalie. Dneska jsme tu opět na bratislavském letišti. A dneska, jak jsem říkal, poletíme do Turecka, do Antalie. Tady s Freebird společností. Opět tohle je let podle vás, takže děkuji, že se zapojete. No ale jdeme se teda na to vrhnout. Takže MCDU. Opět tady fly init, init data request. Tak init, init request. Tak flight number máme PHI 785, cruise index máme 33 a cruise flight máme 340. Tak flight plan, Bratislava, departure, dneska máme runway 13, sit máme NIT 1Y, tak teď Antalie, arrival, dneska máme runway ILS 18C. A star máme tady kozla 1D. Tak zkontrolujeme, jestli to teda všechno máme. Ojojoj, co se nám to tu vytvořilo. Jasně, tady máme dráhu, takže to uděláme tak, že z AI617, což je tady. No a takovýhle máme approach, je to docela divoký. Tak to uděláme ostrou zatáčku, potom chvilku poletíme rovně a tady uděláme taky docela ostrou zatáčku. No potom se autopilot tady srovná a tady taky menší zatáčka a na final. Tak půjdeme na departure informace, 13 runway, jasně suchý, packs on, dej mi tam weather, dej mi tam calculate, pošli mi to do MCDU. Takže V1 máme 151, V-rotate máme 153 a V2 máme 156, takže dneska bych tam pro jistotu hodil tougu. Klapky máme dneska 3 a flexu temperature máme 51. Tak, QNH máme 10.15, můžeme zapínat fuel pumpy. Tak jo, cestující, koukneme teda na vás, dobrý den, co vy, ježiši, co to? Já normálně, ty vole, madam, co se vám to stalo? Já normálně, bude to úplný zombíku, nebo co to je, já jdu radši pryč. Já zavírám dveře a prosím, nikdo sem nechoďte. Ještě to tu krásně zabarikáduju, ať sem nikdo nemůže. Fuh, co to bylo teda, sakra. Asi to vypadá, že nemám aktualizovaný GSX, to se možná udělal chybu, nebo mě teda nenapadá, čím to může být. Tak jo, boarding máme kompletní, takže můžeme startovat APU. Pane bože, já ty hlavy normálně vidím i tady přes ty okýnka, sakra, co to je? Tak jo, APUčko máme nastartovaný, takže můžeme odpojit GPU, i choken counts, to je jasný, a můžeme tu dát prepare for pushback and departure. Tak a my budeme chtít pushbackovat doleva. Tak to sem, aby jsme mohli tamhle na tu dráhu. Takže dáme pryč parking brake a můžeme startovat engine number 2. Ladies and gentlemen, please observe the cabin crew member closest to you as we are about to demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention to illuminated signs and crew instructions including the following safety procedures. The safety card found in your seat pocket contains important information about exit routes, oxygen masks, life jackets and the brace position. Tak jo, pravý motor máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej.
Tak jo, levej máme taky nastartovaný, takže dáváme mod na normal. APUčko můžeme vypnout, zapneme Winklight, zapneme... No teď konc to nebudeme zapínat. Dáváme klapky 3, uděláme fly control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak je autobrake na max, speed brake armed a zapínáme taxi light. Můžeme odbrzdit a dáme letadlo do pohybu. Tak jo, vstupujeme na dráhu, zapínáme strobe lights na auto, runway lights, takeoff lights, landing light. Tak jo, myslím si, že nemusíme nic čekat, takže 50%. Stable. Touga. Jo jo, ten zvuk. To je zvouček, panečku, to je zvouček. V1, rotate. Positive climb rate, gear up. Tak dáme tam autopilota, flaps 2. Flaps 1 a flaps up. Tak můžeme vypnout runway lights, taxi light, no spíš takeoff lights, takhle. Tady jsme krásně byli a tudy, bylo to krátký taxi, krásně jsme tady jeli na tuto dráhu a takto jsme krásně vzletěli. Mraky tam sice nemáme žádný, což v reálu asi tam nějaký mraky zataženo je, ale jak říkám, to je prostě Microsoft. Tak jo, máme 10 000 feetů, což vypínáme landing lights, vypínáme klidně i seatbelty, jelikož nevypadá, že by byly nějaký turbulence. No, ale doufám, že jste si začátek užili. Přeju vám krásný let a uvidíme se zase před klesáním. Tak zatím.
Tak jo, vítám vás krásně v Turecku. Doufám, že jste si let užili. Půjdeme na approach plán. Tak, QNH máme 10.02, temperature máme 31 stupňů a mach wind máme 90 stupňů 8 notů. Takže si tu dáme 10 000 feetů, zapneme seatbelty, no a můžeme začít s klesáním. Krásně podívejte se na ty hory, na to západ slunce, ok, dnešní approach si myslím, nebo vím, že dnešní approach bude velmi překrásný. Tamhle můžeme vidět nějaký letadlo, jak letí, ok. No a to je teďkon zatím vše. Já vám popřeju krásný approach, jelikož dnešní approach bude velmi krásný. A my se zase uvidíme někdy dole. Tak zatím. Tak jo, můžeme vypnout autopilota a už tady krásně jdeme na přistání krásně se západem slunce. Hodně pěkné. Touchdown, reverse, wow, blázne, neblázni. Tak jo, reverse pryč, jedeme tady z dráhy. Tak, klapky nahoru, vypneme landingy, zapneme taxi, vypneme runway lights, zapneme APU. 2 hodiny 12 minut nám to trvalo. Já se to takhle krásně rozsvítím, abych už viděl. Tak, já si myslím, že to můžeme dát třeba někam sem. No, třeba někam takto sem. Tak, zaparkujeme to třeba takhle, parking brake set. APUčko máme nastartovaný, takže engine 2, engine 1, cut off. Tak, externí napání, zapnem APU, vypnem seatbelty, vypnem taxi lights, vypnem navigation logo, wing lights, beacon light, i strobe lights, IRSka vypnem a samozřejmě i fuel pumpy. Tak jo, dámy a pánové, vítejte v Turecku, v Antalii.
Tak, takovejhle krásný app, proč jsme dali tady těch čar, si prosím vůbec nevšimejte. To není zapotřebu zmiňovat, každopádně landing jsme dneska dali minus 285. Čekal jsem, že to bude nižší číslo, že to bude hladší landing, ale nějak jsem to asi nezvládl. Ty vole, co to meleš, ty vole? Určitě jsme dávali i nižší, to je jasný, ale dneska... Dneska to nějak nevyšlo, když jsem měl pocit, že to bylo hladký, asi se mi to jenom zdálo. Tak jo, jak jsem říkal, vítejte Fantaly, před krásným západem slunce. Led byl pohodový, já jsem si ho velice užil. No doufám, že i vy. Dejte mi tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.